Čau, čet. Já jsem vás chtěl pozdravit, dát vám nějaký info. Já jsem v kontaktu s váma na Instagramu se všema, tak nějak. Ale chtěl jsem jako zatvičovat, jako. Jak jsem říkal, já v létě budu využívat čas co nejvíc, jako, abych byl s rodinou, abych byl venku, když můžu být venku. Omlouvám se vám za to, že já si myslím, že většina z vás taky nesedí u počítačů jenom večer, když je hezky, že jdete zagrilovat, vykoupat se, nebo že zevlíte s kamarádama. Jak jsem se vrátil z Chorvatska, tak si říkám, že tady budu 2 dny u mámy. No, už jsem tady, já nevím kolik, 5 dní, ty vole, a jako zatím všechno v pořádku. Myslím, že příští týden už pojedu do Prahy, ale teď se tak jako, jak to mám říct, no jsem prostě s mobilem jenom tady s mámou, s bízonkem a užívám si času jako v přírodě, dokud je fakt krásný počasí. Myslím si, že budeme trávit dost chvilu počítače zase na podzim a tak, takže se na mě nezlobte, že nejsem teďka akční. Chtěl jsem vás jít do toho Chorvatska před tím týdnem a těch pár dní, to bylo náročný jak svině, a potom jsem 2 dny ty vole ležel a ta cesta, to bylo brutál. Chápu, že vám chybí Minecraft, ty vole. Já už jsem dneska, normálně jsem tak jeblej, že jsem dneska kopali jsme díru na chatě krompáčem. Máme kámoška tam něco dělá a já jsem narazil na zem a říkám, tam je bedrock. A ona, cože? Říkám, narazili jsme na bedrock. A to jste mě naučili vy. Já jsem vůbec nevěděl, že nějaký bedrock existuje. Takže na Minecraft myslím. No... A dokonce mi začal najíždět na Instagramu, ty vole, jak tam jsem začal sledovat nějaký píčoviny, lidi mi to posílají. Někdo mi poslal, že si vzpomněl na mě, kde moje první noc v Minecraftu a borec si vykopal díru jenom na něj a na sebe dal takhle dřevo jako střížku, taky jsem spal v zemi první večer v Minecraftu. No tak jsem vás chtěl jsem vás takhle jako vás pozdravit, říct, ať se na mě nezlobíte, já jsem už to říkal tak 2x nebo 3x, že teď v létě, když bude fakt hezky, že vypadnu a budu prostě s mámou v Třebíči, s rodinou, že jako nebudu sedět každý večer u streamu, tak to prostě mám, nechci, abyste byli nasraný, nechci, abyste byli smutný, abyste říkali, že na vás seru, že zase přijdu, až budu chtít peníze, to jsou píčoviny, peníze chci i teď, ty vole, a utrácím každý den. Kdyby mi šlo tak nutně o peníze, tak sedím doma místo toho, abych šel ven. Neomluvaj se nám, je to úplně uprdele. To, nevím, jestli mě... Jako dělá radost, jako jo, je to dobře, já doufám, že vole taky táhnete někam, že jste někde, jako až přijdu do Prahy, zase dáme něco, že jo, ale jo, máme to uprdele, já jsem si kolikrát říkal, ty vole, tím je to přece uprdele, když oni si pustí prostě úplně jinýho streamera, víš, jak kliknou na jinýho a je to, jako zase já se, víš, bojím, abych ty fanoušky jako nenaštval, aby se neřekli, ty bič, na to zase seré, to není, že na to zase seru, vole, jenom jsem teď prostě byl v Chorvatsku 2 dny, no to nebyla dovolená, to byl výlet náročný, ta cesta zpátky, to už jsem fakt nemohl, hochu, to už jsem byl fakt v hovnech, pak jsem 2 dny spál a teď jsem pár dní u mamky, no, tak já samozřejmě se na vás těším, že mi, vole, chybíte, ne? Já doufám, že máte dost věcí o práskách, abych řekl, že sociální sítě, já to vnímám na Instagramu, uši. Sociální sítě, jako, víš co, teďka lidi jedou spíš venek a já jsem za to kurva rád. Dneska jsem potkal trampy, vole. No moje trampíci šli, no moje 10 lidí, máma věšila prádlo, já jsem to slyšel, ne? Na chatě věší prádlo a slyším, jak se baví hodně lidí a říká, promiňte, nejste vy paní Pilouová. A já jsem se schoval za dveře, že jo. A říkám, ne. A máma, no to jsem. A já říkám, máma, ty seš retoš. Přišla dovnitř a já se musím jít převlíct. Vy chcete, oni chtěli fotkovat, já se musím převlíct. A oni, nemusíte. A ona, musím. Ona tam v šatech u nějaký, kde jí leze říť. No tak běžela dovnitř se převlíst a začala prosit, pojď se mnou. Já říkám, mámo, nejdu prostě, tady je to soukromí, prostě nejdu se fotit, fotím se furt, nejdu, běž, chcou tebe. Prosím, pojď se mnou, uděláme jim radost. Říkám, mámo, je... tak mi hodí a tričko, převleď se a pojď se mnou. Tak já tě tam říkám, mámo, oni chcou tebe. No tak jsem samozřejmě šel a oni, ale my ho neznáme, toho my neznáme, my chceme fotku s váma. Já říkám, ty jo, tak jako jo, prej tady ten pán bude fotit. Čet, právě jel borec na kole. To, co jste slyšeli teď, bylo obyčejný kolo, ale úplně obyčejný kolo. A borec na to měl, vole, motor z fechtla.
to bylo normální, ale obyčejný, ne nějaký high end, to bylo v obyčejný kolo, kámo, bude stají pičo benzín, hochu, ten tomu dráť, já nevím, jestli to tady prohnal. No takže jsme jim udělali radost, no a jinak jsme schovaný v lese. To má každý, to jsem v životě neviděl. Já jsem asi nějaký jeblej, motokolo, počkej, ale to bylo jako takový, že to ani nevypadalo jak motokolo, já jsem viděl v obyčejný kolo jet proti sobě, ne nějak rozšířený, ne nějak prostě, že by vypadalo jako, že větší, a najednou říkám, to není ten zvuk, ty vole, ne. S imitátorem, no kámo, to nebyl imitátor, já to cítím, vole. Pokud tam má imitátor benzínu ještě, tak možná to bylo s imitátorem, ty vole. Wow. No, takže ahoj, všechny vás moc zdravím, doufám, že užíváte naplno prázdniny, doufám, že užíváte krásného počasí, zrovna zítra v sobotu má být 37 stupňů, jako potím karamel. Nemám nic proti krásnému počasí, ty vole, ale nemusím to, že jako je takový vedro, že je nedýchatelno. Tak jsem se vám chtěl ozvat a budu se na vás těšit brzy. No budu se těšit, i na vás na YouTube se budu těšit. Já se na vás těším každý den, ale teď jsem normálně tak jako rád byl normálně v přírodě. Fakt jsem byl jako teď nějak v pohodě. Divný. A ještě jsem neměl ani z ohýnka žádnou dobrůdku. Nic, ani párek, ani, já nemám ani na to chuť. Jo, no, já nemám chuť ani na špekáček. Jsem nějaký najezený asi. Dneska jsem měl kuře od mamky. No takže bobci, užívejte prázdniny, vy pracující, užívejte volna mezi prací. Myslím si, že si to umíte užít, jo, grilování, pivečko, na balkonku klidně. Hele, nemusíš mít tu největší terasu, nemusíš mít bazén, moje máma vždycky, když měla volno, a já jsem chodil do školy, měl jsem prázdniny, hrál jsem vovko, tak máma chodila, jezdila každý den na Las Balconas, což byl její ostrov, za mým pokojem, balkon, kam si donesla lavor s vodou, řekla, nalaď mi to rádio, naladil jsem jí rádio, opálila ho naplno, donesla si popelník, džus, meloun a uměla si to udělat hezký i na balkoně, takže je to o tom, jak si to, jaký si to uděláš a s čím se spokojíš, takže já si myslím, že pro někoho i to pivíčko a nějaký langoš, vole, na koupáku je příjemný. Já nejsem moc na opalování a na tyhle letní aktivity, ty vole, takže tak. Já jsem vás chtěl jenom takhle pozdravit, brzo přijedu do Prahy, dáme nějaký stream, ale myslím si, že zase na to léto, zase za pár dní odjedu, ale chci být s váma v kontaktu, když tak můj Instagram znáte, jsem tam něco prdnu a děkuju vám, hoši, za saby, já to vidím, jste píče, klidně zrušte, ale já nedávám si žádnou pauzu, nic, ty vole, jo, jakože pauzu, jakože nebudu 3 měsíce streamovat, že jako nemůžu, já chci, jenom jsem teď tady a tady nemám takový možnosti, no. Dávejte na sebe pozor v létě, ať si neublížíte, ať si nezlomíte hnáty a ať nemáte úpal, vole, píte vodu, nehraj, hej, hoši, já se setkávám s lidma, lidi nepijou vody, lidi nepijí vody. Oni si dají litr, a kolik si dneska litr a byl jsem na slunku, jo, jsem se opaloval. Já jsem tlustý, já vím. Ale voda, bez toho musíš aspoň 3-4 litříčky, vodičky. Musíš. Tak se mějte, bobci, a moc díkej. Těším se na vás a mám vás rád. Děkuju, moje internetová rodinko. Zdravíčko, lásko a mír v duši a brzo ve studiu v Praze. Čau.